dechovou hudbu, zpěv a celkově o folklor je zájem i v dnešní době. Nevěříte? Stačí se zajít podívat do Šardic, kde se již 30 let koná přehlídka mládežnických hudeb. Takže jste v Šardicích na 30. festivalu přehlídce mládežnických dechových hudeb. Jedná se o to, že v Šardicích má tradici dechová hudba. V roce 1980 byla založena Mladá muzika ze Šardic. Aby prostě ty děcka bavilo hrát, tak se začaly konat přehlídky. A první vlastně přehlídka se konala tady na tomto prostranství před 30 lety. Tehdy tady nebyla ještě postavená tribuna, takže diváci se děli na tribuně, která byla postavená kvůli divadlu, a vlastně dívali se do slunce, takže pak se postavila tribuna, kterou vidíte za mnou, ta přenosná, a diváci sedí na kryté tribuně, sledují vlastně na té travnaté ploše tu přehlídku. Takže od té doby se to trošičku už někam posunulo a někam jinam. Je tohle jediná změna za tu dobu, co se tato akce koná, nebo je tady ještě nějaká jiná? Dá se říci, že ty přehlídky se konají pravidelně a je to vlastně, dá se říct, pořád stejné. Volají se teda jiné kapely, střídají se zde různí konferenciéři, ale hlavně nám prostě neustále dorůstají mladí muzikanti. Jo, vlastně děti, které hrály před těmi 30 lety, tak už jsou dospělí, mají své děti a ty zase tady už hrají. Takže jste ráda, že se tady tato tradice udržuje? Tak určitě jsem ráda jako starostka obce, protože v této době, kdy je všechno zaměřeno spíš na hmotné statky, tak myslím si, že to, že ta mládež, ty děti se věnují tomu folkloru, lidové hudbě a udržují ty tradice, takže to je skutečně obdivuhodné a chválihodné. A ještě také to, že ty rodiče je podporují, protože ono to není jednoduché. Ty děti musí chodit na zkoušky, trénovat, cvičit, takže skutečně bych všem chtěla strašně moc poděkovat, že je v tom podporují, a dětem za to, že se tomu věnují. Děti už od pohledu opravdu vypadají, že je to baví a že jsou pro věc nadšené. Co říkáte na letošní přehlídku dechových hudeb? Vystupujete tady letos poprvé? To se spíš zeptejte vedle, já jsem tady poprvé, no, to se spíš zeptejte vedle. Takže vy jste tady už předchozí ročník byla? Jo, byla. I v roce 2011, takže po sedmé jsme tady nějak. Vy už jste vystupovali nebo teprve budete vystupovat? Budeme vystupovat teprve čtvrtí až. Jaké písničky jste si připravili? Naše krásná Morava, Kvítek jabloňový, Čejkovická polka, Dužinková a Disk si pochop. A jak dlouho jste na tuto akci nacvičovali? A i 3 měsíce už. A na rozhovor jsme si vzali i někoho domácího. Z jaké jste kapely a kterou tam máte úlohu? Tak já jsem z kapely Mladá muzika Šardice a jsem tam vlastně umělecký vedoucí. Kolik let? Od roku 2006, v září 2006 jsem nastoupil, takže už to bude v září 13. sezóna. To už je docela dlouhá doba, to jste vydrželi docela dlouho, baví vás to? Tak já jsem tady v téhle kapele vyrůstal, takže určitě mě to baví a ta práce mě motivuje do dalšího života a muziku mám všeobecně strašně moc rád, takže určitě jo. A co celkově říkáte na tuto akci, která se tady koná už 30 let? Tak tady opravdu je to tradice, jo, v Šardicích, tady ta přehlídka, jak říkáte, 30. ročník, a myslím, že lidi chodí a líbí se to, takže každý rok určitě pořádáme a budeme pořádat dál. Z jakých dalších obcí kapely přijeli? Jsou tady z Velkých Bílovic, Čejkovic a z Mutěnic, to jsou Čejkovené Mutěňané. Pak jsou tady Veselá muzika z Ratiškovic, naše domácí Mladá muzika. A protože máme 30. výročí, tak jsme si pozvali
vyhlášenou kapelu Mistřiňánku, která vlastně je ze sousední obce Svatovořice Mistřín, nebo z Mistřína. Let už je opravdu skvělé číslo. Je ale super, že i po takové době se akce stále udržuje. A to, že se na ní chodí podívat i lidé, kteří byli u samých začátků, to je něco úžasného. Baví vás dechová hudba? Dobrý den, baví mě. Já jsem sám vlastně bývalý hráč, takže baví, ano. Proč bývalý? Už jste přestal hrát z jakého důvodu? No, už mám nějaké pracovní povinnosti, ale jsem tam si zahraju, už to není jako aktivní muzikant, ale takový spíš jenom do kostela nebo tak příležitostně. Ale rád se přijdete podívat i na podobné akce, jako je tato. Co říkáte na to, že se to tady vůbec koná? No, tak ono se to začalo konat v době, kdy vlastně jsme tam seděli lidi mojího věku, my jsme to tak jako zahájili tady ty přehlídky a jsou rád, že to vlastně vydrželo. Dneska máme 30. ročník, 30 let to vydrželo, což je jako bych řekl bezva. A dneska vlastně tam hrají zase moji synové a synové vlastně těch lidí, kteří to začínali v té době, jo, tady třeba od Jendy, taky kluk je tady, takže. Jste rád, že jsou stále mladí lidé, kteří mají o toto zájem? Určitě je to bezva, protože dneska ty, bych řekl, zájmy těch dětí jsou trošičku jiné a je dobře, že u nás na Slovácku se tady ta tradice pořád dodržuje nějakým způsobem a že to pokračuje a vypadá to, že to ještě nějakých pár let pokračovat určitě bude. Která kapela se ti líbila nejvíc? Asi Mladá muzika ze Šardic. Mě Ištvánci. A proč zrovna tahle? Protože umíju dobře hrát a dá se na to dobře tancovat. Za mě Mistřiňánka. Co celkově říkáte na to, že se tady nějaká taková akce koná? Je to super podle mě. Tak je to dobré, protože se utužují ty tradice. Můžeme se příští rok těšit na 31. ročník? Tak já doufám, že se bude konat, protože v letošním roce se konají volby, takže nevím, jestli budu zvolena starostkou, ale věřím, že i my následníci, každé prostě to vedení obce si určitě toho musí vážit, že tady ta tradice je a musí v ní pokračovat, nebo mělo by v ní pokračovat.